Krásné a pohodové ráno, mé jméno je Petr Urbanec a dnes budu mluvit česky. Proč? Protože vysílám z Prahy. Prahu mám velice rád. No podívejte, není krásná? Napadá mě spousta otázek. Můžete si říct třeba otázku, co když to nevyjde? A to je otázka, kterou já velice dobře znám, protože to byla leta letoucí moje nejlepší kamarádka. Já jsem se s ní hodně kamarádil a kdykoliv jsem se chtěl pustit do nějaké soutěže nebo do nějakého nového projektu, do čehokoliv, co bylo trošku větší, tak přišla za mnou moje kamarádka, ta kamarádka se jmenuje Otázka. Co když to nevyjde? No a já si s ní rád pokecal. A tak jsme se spolu bavili a našli jsme vždycky spoustu důvodů, proč by to nemělo fungovat. A když jsem začal pozorovat lidi kolem sebe, tak jsem zjistil, že ona není jenom moje kamarádka, že ona je kamarádka s mnoha dalšími lidmi a že se s ní fakt velice dobře kamarádí. Jo, otázka je, či všichni kamarádi jsou přínosem pro naše štěstí. A tohle to byla zrovna kamarádka, která mi zbortila hodně snů. Víte, co jsem měl štěstí? Že do mého života vstoupila nová kamarádka. Taky Otázka. Jenomže víte, jak se ona jmenovala? Ona se jmenovala Co když to vyjde? Co když to, Peťo, vyjde? No, ze začátku jsme nějak nemohli přijít spolu na společná témata. Pořád se nám do toho vměšovala moje bývalá kamarádka, která říkala, hele, to nevyjde. No a ta, co když to vyjde, ta byla pořád v pohodě, byla taková fajná. Tady ta byla nervózní a ona se snažila a dělala všechno pro to, aby tuhle novou kamarádku odehnala. Měl jsem štěstí. Vyhrála ta kamarádka, co když to vyjde. Přemýšlejte se mnou. Na jaké myšlenky vás přivede kamarádka, co když to vyjde? Jaké emoce ve vás budou? Otázka zní, jaké máte lidi kolem sebe. Jaké máte lidi, kteří vám spíš říkají, že to vyjde nebo nevyjde? A ono možná není rozhodující, jaké máme lidi kolem sebe, ale to, jak dokážeme pracovat se svojí myslí. Když člověk se začne kamarádit s otázkou, co když to vyjde, tak najednou je úplně více v pohodě. Či je to obchodní rozhovor nebo soukromý život. A já vám můžu říct, že v obchodním rozhovoru jsem často dostával otázky od svých potenciálních partnerů. Pane Urbanec, my do vás investujeme peníze, ale co když to nevyjde? A víte, co jsem já dělával? Já jsem začal obhajovat, já jsem začal argumentovat, proč to bude dobré, proč prostě se oplatí ty peníze investovat. A čím víc jsem obhajoval, tím ti lidé víc váhali, či je to opravdu tak dobré. Že? To je to. Čím více nám někdo něco obhajuje, tím najednou si položíme otázku, proč to tak obhajuje? Takže dnes, když mi nějaký můj potenciální zákazník řekne, pane Urbanec, co když to nevyjde? Tak namísto toho, abych mu argumentoval, tak se na něj usměju a řeknu, a co když to vyjde? Pane Koláriku, co když to vyjde? Co když to vyjde a ty naše semináře vám změní život, anebo vám zvýší obrat? Co pak? A pokud tam máte důvěru a pokud tam máte sympatii, tak ten člověk se usměje a říká, máte pravdu. Když to vyjde, tak to bude fajn. No, já se pak opět usměju a řeknu, a víte, když se jedině dozvíte, či to vyjde? A většinou si na to odpoví sám, no jedině, když to vyzkoušíme. No a já se vás teďka ptám, víte, když se jedině dozvíte, či vám některé z těchto videí, které se rozhodnete přijmout, vám změní život, nebo vás nastartují na nějaký nový projekt, nebo vám dodají odvahu v něčem, na co máte dneska možná ještě strach. Víte, když se jedině dozvíte, či vám tenhle projekt z radosti k úspěchu
opravdu pomůže.